Mým hostem je dnes podnikatel a mecenáš Pavel Zavadil. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobré ráno. Na akcích Světlušky se potkáváme od samého začátku a když vás vidím, zejména teď v posledních letech, tak si říkám, tohle je spokojený, vyrovnaný chlap, kterému je dobře na světě. A než se k tomuhle člověk dopracuje, tak to asi chvilku trvá. Kdy to přišlo? No, já mám pocit, že tak nějak celý život jsem spokojený a vyrovnaný. Samozřejmě známe to všichni. Vy nemáte debky. Mám. Třeba dneska. Jsou chvilky, kdy člověk prostě prožívá, nechci říct peklo, ale horší chvíle v životě a tak dále. Souvisí to s prací, s rodinným životem a tak je to jako u každého. Ale já mám pocit, že když se mě někdo zeptá, jestli jedu na dovolenou, tak říkám, že celý život můj je dovolená. Vy hrozně rád citujete Steva Jobse. Říkáte, nechci být nejbohatším člověkem na hřbitově. Já to tedy nechci vzhledem k Neboštíkovi nějak cynicky komentovat, ale asi byste si mohli vybrat i jiný citát. Proč zrovna tenhle? Tak utkvěl mi v paměti, ten člověk je člověk, kterýho si podnikatelsky vážím a připadá mi, že to tak asi má být a že by bylo fajn, kdyby spousta lidí si tohleto občas připomnělo. No, to zní, ta vaše odpověď, nezlobte se, jako taková pěkná fráze a něco zatím určitě bude. Nějaká osobní zkušenost, životní zkušenost, něco tam bude. Takovouhle větu si člověk nevybere jen tak. No je tam zatím něco. Můj strejda, když zemřel, tak měl velký majetek a já jsem najednou viděl, že prostě vlastně to je k ničemu. Že si to nikam neodnes. Když už tedy se bavíme o tom, že jste obchodník, vy jste v roce 2003 naprosto iracionálně koupil skomírající firmu, jejíž ústní vody jsme měli za socialismu doma asi všichni. Ale to rozhodnutí vážně bylo podle toho všeho, co vlastně jsem se o tom dočetla, dost iracionální. Tak co vás k tomu vedlo? No, my jsme od roku 92 se společníkem měli firmu na prodej zdravotnických potřeb nebo prostředků a ten prodej byl takový nějak, jako bylo to, fungovalo to, vydělávalo nějaké peníze, ale nenaplňovalo nás to. Pořád jsme toužili prostě něco hmatatelného držet v ruce, vyrábět ten produkt, prostě ovlivňovat od samého začátku a prostě náhodou jsme se dostali k člověku, který vlastnil Herbadent, který už ho chtěl prodat nebo prostě ukončit tu činnost. Pozval nás se tam podívat, my jsme viděli prostě sklepení, kde je řada dubových sudů nádherných a v tu chvíli jsme s kolegou panem doktorem Konířem řekli, prostě to musíme mít. A je fakt, že iracionální, bylo to emotivní rozhodnutí, moc jsme nekoukali na čísla tak a ono většinou to tak u mě je, že vás čísla neumím. Uhranuli vás dubové sudy. Uhranuli nás dubové sudy a sklepení a prostě bylo to tak hezký, že jsme říkali, že jdeme do toho a z první roky to bylo trošku náročné se v tom vůbec orientovat a tak dále. Ale teď jsme hrozně rádi, že jsme to udělali a teď to vidím zpátky jako racionální rozhodnutí. V těch dubových sudech zraje medicinální víno, jestli jsem dobře pochopila. Ta receptura je poměrně stará, já jsem si tady dokonce někde poznamenala, z kterého je roku. Teď to nemůžu najít, 1897. Ale vy to víte. 1897. 1897. A to je pořád v tom stejném sklepení se to děje? Hmm. Úplně ne, protože na začátku zakladatel té firmy, pan magistr Svatek, měl tu výrobu asi o 300 metrů dál u současného Smíchovského nádraží a když se mu ta výroba rozjela v těch letech, tak postavil celý dům, přímo zařízený na výrobu těch maltonových vín a tam sídlí vlastně firma dodnes. Takže v těch sudech zrají ta maltonová vína. Vy máte určitě člověka, který to střeží, to tajemství. Protože já vím, že Becherovka, ta si to svoje velmi dobře hlídá. Vy taky? Určitě máme tam dva, tři lidi, kteří prostě vědí ty receptury přesně. Je to taky o zkušenosti, empírii, není to jenom o tom, jaké ingredience se do toho dávají a v jaké množství, ale musí se prostě přesně ten postup výrobní hlídat. Je to vlastně živý organismus, s kterým se musí pracovat neustále. Kolik těch bylin tam v tom víně je? Ve vínech jsou, pokud nepočítáme slad jako bylinu, tak pak to v každém tom víně jsou vlastně jenom po jedné bylině, v jedné je Condurango, to je jihoamerická liána, Marstenia, Condurango, kořen. Ne, liána to je, není to kořen. A ta výborně funguje na žaludek a trávící trakt. A v té druhé je chinovník,
také z Jižní Ameriky dovážíme a ten louhujeme, macerujeme u nás a přidáváme do toho vína společně se železem a to víno je zase ideální na doplňování železa do organismu. Mm-hmm. Jmenuje se složitě maltoferrochin. Co když já půjdu za tím vaším mistrem, který to 40 let prostě má pod palcem tu recepturu, vytáhnu nekřesťanské peníze a budu se ho snažit přeplatit? No já ho znám a on se zamkne před váma. No a právě proto se na to ptám, to je takový, to je... jak to vlastně mám jako šéf udělat, aby lidé, kteří byli se mnou byli rádi, aby se zamkli před konkurencí, byť přichází ověšena penězi a kufry z dary. Tak všechno je to o důvěře, tohle se nedá podchytit papírama, smlouvama, právníkama, to je všechno o tom, jestli si ty lidi věří a jestli prostě bijou za tu firmu a za ty šéfy nebo a šéfové za své zaměstnance. Prostě to musí ladit dohromady, to nejde jinak. Jinými slovy, když ten váš sklepmistr, omlouvám se, já nevím, jak se jmenuje ta funkce. Ano, ale správně. Je to sklepmistr. Když on bude vědět, že prostě vy ho nedáte za žádných okolností a bude mu tam dobře, tak neodejde. Tak to děláme a tak doufám. Ale jak se to vytvoří, takové prostředí? Já bych taky chtěla mít firmu, kde by lidi byli rádi, respektovali mě jako šéfa bez toho, aniž by mě vodili za nos. Jak to mám udělat? Já na to recept nemám. Vám se to přihodilo tak samo? Přesně, to tak přišlo. No. A jako, musel jste nad tím někdy přemýšlet? Ani moc ne. Přiznám se, že moc ne. Když jsem se dívala, vy jste v roce 2014 získali ocenění nejštědřejší firemní dárce, který vlastně v poměru k tomu, co vydělá, tak věnoval nejvyšší částku. Ano. Bylo to pro Světlušku. Co vás tady vede k tomuhle altruismu? Tak já už jsem to taky někde asi řekl, ale prostě když člověk něco vydělá a nestačí to zkonzumovat, tak si myslím, že je dobře, když se podělí. A já jsem prostě i v nějaký můj osobní životní zlom, když přišel, tak jsem prostě se rozhodl, že chci tu část toho, co nespotřebuji, nebo moje rodina nespotřebuje, tak nebo firma nespotřebuje, tak nějakým způsobem věnovat těm, kteří to potřebují. A hrozně bych si přál, aby to tak dělali prostě lidi mnohem víc, protože to tak má smysl. Bavili jsme se o podnikání, o Světlušce a vy jste řekl, že zmínil jste nějaký životní zlom, každý máme nějaké křižovatky v životě. Můžu se na to zeptat? Můžeme o tom mluvit, co to bylo u vás? Vy jste mluvil o smrti svého strýce, ale třeba to nebylo ono, já nevím. No asi větší životní zlom bylo ještě řadu let předtím, v roce 95, kdy jsem přišel o bratra a protože jsme neměli otce jako od malička, tak bratr pro mě byl starší bratr, byl pro mě něco jako otec a nebo mi hodně pomáhal, hrozně jsem k němu vzlížel, vystudoval medicínu, byl to lékař, začal vlastně právě s panem doktorem Konířem podnikat a potom bohužel tragicky zemřel při autonehodě a je to zkušenost, která samozřejmě vám změní život ze dne na den, z vteřiny na vteřinu a je všechno jinak a není to jednoduchý, tak s takovou situací se porvat, ale prostě zase musí se k tomu člověk postavit. Je to ten brácha, s kterým jste surfovali na Bajkale? Je. No, s bráchou právě jsme prožili spoustu let i sportovního života, protože my jsme lyžovali a surfovali, jezdili jsme závodně windsurfing a pak, jak jste zmínila, jsme přejeli v roce 90. Bajkal jako první na světě. Zorganizovali jsme takovou expedici, která v tu dobu byla velmi, velmi zajímavá a zajímavý zorganizovat, protože v té době sehnat sponzory, vůbec letenky někam na Bajkal a tak a přepravit ten materiál bylo hrozně jako náročný, tak to byl takový taky životní hezký zážitek. Když se něco takového člověku stane, tak většinou si ten život začne uspořádávat jinak. Řekne si, tak třeba tyhle věci jsou zbytečné, nebo tohle už nechci, tímhle se nechci zabývat. Jak si Pavel Zavadil uspořádal tady po téhle věci, po té nešťastné nehodě svůj život, jako podnikatel, jako člověk?
Tak ono vám to vždycky dá takovou, vždycky říkám, protože mě potkali takovýhle situace nejméně dvě, tak vám to dá takovou facku. Najednou se člověk probere, řekne si, co jsou pro něj ty nejdůležitější hodnoty v životě, uspořádá si to. Já si pamatuju, že prostě to byl rok, dva roky, kdy jsme neřešili prostě žádný triviální problém doma, takový ty věci, co se kvůli tomu člověk pohádá a pak si říká, to je hloupost, čeho kvůli. Vůbec tyhle ty věci pro nás jakoby neexistovaly, vymizely a tak. A nicméně po nějakém čase stejně se ty kola prostě točí dál a najednou člověk zjišťuje, že zase je semletej tím vírem událostí, tou prací, rodinou a prostě a trošku se tomu vzdálí. A je dobrý občas si to připomenout, nemyslím z té smutné stránky, ale z té stránky, hele, koukni se na to takhle prostě, co je tu důležitý pro tebe v životě, rodina, zdraví. A když se ta kola roztočí moc, a každý to známe, že prostě najednou zjistíme, že v tom zase jedeme, jak z toho člověk vystoupí, nebo jak člověk nahlédne tady na ten moment, jak odjede si na dovolenou, veme si kolo a na 3 dny si vyčistí hlavu na Šumavě, nebo jak to funguje u vás? Tak víme to asi všichni, že každý má prostě nějaký prostředek, kterým si tu hlavu vyčistí. Někdo jde běhat, někdo si sedne na motorku, někdo prostě jde rybařit a pomůže si tím, někdo jede na dovolenou. Mám kamaráda, který teď odjel na rok, se sebral, všeho nechal prostě a odjel na rok, ale všichni mu to přejem, protože bylo vidět, že to strašně potřebuje a teď vypadá, že se vrátí jako úplně nový člověk. Asi to nemůže si to samozřejmě dovolit každý takovýhle věci, ale ono stačí i málo, stačí prostě si jít na tu hodinu zaběhat a najednou se vyplaví něco úplně jiného v té hlavě, začnou běhat ty neurony nějak jinak. A pomůže člověku, když třeba se angažuje pro Světlušku a vidí šťastné lidi, nebo vidí lidi, které vlastně jeho dár nebo jeho přičinění pomohl udělat šťastný? Tak to je hodnota, která zase je jakoby z jiného soudku, ale prostě ohromná. To jako já jsem za těch 9 let, myslím, že to už je, co jsme se Světluškou, tak jsem potkal spoustu úžasných lidí, kteří prostě mají bohužel ten handicap, že jejich zrak není prostě v pořádku. A najednou vidíte, že oni jsou šťastnější než lidi, kteří jsou zdraví a prostě najednou je to naopak. To strašně obohacuje a dává zase při jakémkoliv problému energii člověku do života. Tak a zase jde o to si udělat ten krok stranou a podívat se na to, jako umět se na to podívat. Pavel Zavadil, podnikatel, mecenáš, host Radiožurnálu. Já snad ani nemůžu říct, co jsme tady teďka dělali, protože jsme se bavili o tom, jak spolu s firmou Herbadent podporujete Světlušku. My jsme tady ochutnávali dětskou zubní pastu. Teda takhle, já jsem ji ochutnávala, protože musím říct, že je výjimečná a jste se přidal, takže to je hezké, ne? Když šéfovi chutná jeho zubní pasta. No já jsem říkal, to je jako kdyby jsme tady cucali jesenku nebo piknik z takový ty tuby. Ještě jsem nezažil, že by někdo takhle jako mohutně ochutnával nebo téměř pojídal zubní pastu, ale Lucce tak chutnala, že jsem si musel taky dát. Vy jste mi přinesl zubní pastu s tím, že to je vaše novinka pro děti a já jsem dítě, takže jsem potřebovala ochutnat, že my jako děti jsme zubní pastu jedli a to poměrně na veliko, takže tohle je výborná věc. Ale poslyšte, když jste koupili Herbadent, vy jste o zubních pastách něco věděl? Nevěděli jsme nic, dokonce Herbadent ani zubní pastu žádnou nevyráběl v té době. Já vím, že Herbadent kdysi dělal vodičku na afty a nějakou ústní vodu. Tak, tam je ta vodička na afty, to je léčivo a to vyrábíme dodnes a to je vlastně základ všech těch produktů. Protože my jsme si říkali, ta vodička bezvadně funguje na ty dásně a tak dále, pojďme z toho udělat něco víc a začali jsme dělat ústní vody a zubní pasty a dneska už máme sortiment asi 16 produktů a Lucce to chutná, protože ucucává za mikrofonem pořád. Ne, ale tohle je opravdu vynikající, tam jsou bylinky. Mě by totiž zajímalo, co v té zubní pastě vlastně je. Ne třeba v té vaší, ale já jsem se nikdy nezabývala tím, z čeho je zubní pasta vyrobena. Tak já nejsem úplně ten, který by vám tady vyjmenoval složení. Složení je teda určitě na každém produktu,
ale velkou část té hmoty tvoří takzvaná abraziva. To jsou ty složky, které brousí zuby nebo prostě mají na starost to, aby byly čisté. Aby a ty křída třeba, nebo co tam je? To vám úplně neřeknu. Ale křída to není. Křída, namletou křídu, to říkáme těm zubním pastám, které stojí 20 korun, tak těm říkáme, že je to namletá křída. A tam je namletá křída? My tomu tak říkáme, jestli to je skutečně namletá křída, nevím, ale tak to takový slangový takový název proto máme. A proč by mi mělo záležet na tom, jestli mám v puse bylinky nebo namletou křídu? No, ty bylinky, asi víme všichni, že fungují, účinkují a babky kořenářky je prostě před mnoha lety používaly na všechno možné a dutina ústní je kus živého organismu, který prostě vyžaduje určitou péči, to víme všichni a ty bylinky mají v té pastě svůj smysl a ta kombinace těch 7 bylinek, které tam máme my, je geniální, protože víme, že prostě funguje na všechno a všichni lidi z Herbadentu už zahodili své lékárničky a různé prostředky a mastičky na cokoliv a všichni tam máme už jenom Herbadent v různých podobách. Zubní pasta skutečně výjimečná, mimochodem povedl se vám i zubní kartáček pro světlušku. Prodával jste je někdy? Prodával jsem ho, no, jako zubní kartáčky pro světlušku. No. Prodával jsem světluška, jak mívá ten stánek na Andělu, ano, tak ano. Tam jsem, myslím, ale před 2 lety to bylo, tak tam jsem taky chvíli prodával a snažil jsem se vnutit kolem jdoucím kartáčky a Já jsem s nima letos měla právě veliký úspěch s těmi kartáčky se zelenými štětinami. Tak mě jenom zajímá, jestli třeba když člověk za tím vším stojí, ale vlastně stojí pak v tom tričku jako anonymní prodejce, jestli nemá chuť říct, kupte si to, to jsem dělal já, nebo to dělá moje firma, je to opravdu dobrý. No jsou takový okamžiky, kdy vlastně něco takového jakoby nabízím, anebo přijdu do lékárny a prostě povídám, máte Herbadent, dělám si takový průzkum, že a oni teď mi tam začnou nosit ty naše produkty a já říkám, to je úžasný, vy jste skvělí, vy tady máte všechno a pak jim prozradím, že teda vlastně jsem z té firmy a že jsem hrozně rád, že tam mají naše produkty a občas nastane situace, že si dokonce i musím něco koupit, abych nevypadal jako trapně. Petr z Nového Jičína napíše, jak odolávají mecenáši rozmařilým žádostem o podporu a jakým způsobem si filtrují, co ano a co už ne? No, musím říct, že tohle není vůbec jednoduchá otázka. Zdá se to jako triviální problém, ale prostě začne vás bombardovat spousta lidí, spoustou žádostí, spoustou různých, samozřejmě je spousta nemocných lidí postižených a tak dále. Vždycky mi to strašně líto a když to vidím, ale na druhou stranu prostě člověk musí mít rozhodnuto a mít nějaký jeden směr a já jsem se rozhodl pro světlušku a s tou děláme maximum a nechci to rozmělňovat, protože to by pak člověk jako se rozmělnil úplně do nekonečna a vlastně by nic z toho nemělo úplně smysl. A proč jste se vlastně rozhodl pro světlušku? No. Kde je ten začátek? Já jsem se rozhodl prostě, že budeme přispívat na charitu a teď jsem hledal koho. Je jasný, že jedna část té charity je ty peníze přijmout, ale druhá část, a myslím si, pomalu ještě důležitější, je správně rozdělit. A já jsem začal pátrat po různých nadacích organizacích, které se tímto zaobírají. Některé jsem navštívil a když jsem viděl prostě, že před jejich sídly stojí zaparkovaný drahý luxusní auta, tak jsem si říkal, že asi nejsem na správné adrese, protože asi člověku jasný, kam část těch peněz jde. A když jsem přišel tady do budovy Českého rozhlasu a přišla mi otevřít normální paní nebo slečna a ty lidi byli strašně milí, příjemní, sympatický a bylo z nich vidět, že to dělají prostě pro ty postižený, pro ty nevědomí a ne pro sebe, tak jsem měl rozhodnuto. Pojďme dál. Jana píše. Dobrý den, dávám malé dary, ale cílené na památku válečných veteránů a taky vlastenců. Myslíte si, že se radost z darování menších částek dá srovnat s tím, co děláte třeba vy? Máte větší radost? Se ptá Jana Studená, to je docela hezká otázka. Já nevím, jestli se dá zhodnotit jako míra radosti a jestli větší radost, menší radost. Já myslím, že prostě radost je, nebo je úžasný, že lidi přispějou, byť
5 korunou, 10 korunou, nebo třeba mě chytne u srdce, když se bavíme po koncertu na Světlušku s těmi moderátory v tom call centru a oni říkají, prostě volá stará paní, je vidět, že pomalu půlku svýho důchodu najednou nám věnuje na Světlušku, to je úžasný. Se mnou tady sedí muž, který přejel Bajkal na surfu, Londýnem se proběhl s maratonci a Evropou projel jako řidič double deckeru, neboli takového toho krásného anglického. Je to ten starý anglický dvoupatrový autobus? Ano, ano, je to ten krásný londýnský 50 let starý červený double decker. No a to si ale někdo řekne, no jo, tak ten chlap už neví, co by si pořídil autobus. Můžete to nějak, tuhle motivaci upřesnit? Právě to není rozmar, to byla nutnost vlastně. My jsme před rokem a kus jsme otevřeli v Praze velký anglický hračkářství a protože symbol Londýna je nebo jedním ze symbolů Londýna je ten autobus, tak nás napadlo, že by bylo úžasný vlastně v rámci propagace toho hračkářství mít takovýhle krásný červený autobus a pomalovaný prostě dětsky. Tak jsem šéf firmy a řeknu, tak to nějak zařiďte. No ne, tohle jsou takové srdeční záležitosti. Já jsem se učil na základní škole anglicky a vždycky jsme tam měli ty učebnice, černobílý obrázky toho Tower Bridge a Big Benu a tohle. A budky telefonní a bylo to černobílý. A vlastně, když jsem poprvé přijel do Londýna, jeli jsme tam s bráchou stopem v roce 87 nebo nějak tak, jsme se utrhli přes to naše sportování do kapitalistické ciziny a tak když jsem přijel do Londýna, tak pro mě to byl neuvěřitelný zážitek, šok, splnění snu a od té doby Londýn pro mě a pro celou moji rodinu je prostě město, který mám po Praze nejradši. A ty symboly Londýna, takový ty klasický telefonní budka, ta přelba těch policajtů a taxík a double deck, to je prostě něco, co jako můžu. No dobře. A teď najednou se to sešlo prostě s tím naším podnikáním, s tou Anglií, Londýnem a prostě tak to přišlo ke mně. Že ten autobus koupíte v Anglii a do Prahy si ho dopravíte sám, že si to jako odřídíte. No tak on se těžko schání londýnský double decker v Praze, to jako musím říct na rovinu. A tak jsme pátrali v Anglii, nebylo to úplně jednoduchý, ale zase máme kamarády výborný, manžele, kterým už je dneska přes 80, ale nadšenej motorkář je ten pán, takže prostě když si slyšel, že scháním něco, co smrdí benzínem, tak hned se do toho pustil a najednou objevil nedaleko od něj, že tam je prostě v bazaru na prodej tenhle autobus. Hned tam jel, zkouknul mi ho, volal mi, že je v dobrém stavu, tak jsem řekl, zaplať zálohu prostě. A koupili jsme ho. No. Jak se to řídí? No, veselé. Veselé. No protože ne, sedíte straně, na pravý straně, musíte si zvyknout, že teda jedete jako u té pravý čáry. A nejhorší situace je, ale když vyjíždíte někam na parkoviště a je tam taková ta závora, kde si musíte zmáčknout ten čudlík a vyjede vám lístek, protože musíte vyskočit a ono vyskočit z toho, ono to tam je poměrně vysoko, takže je to trošku sportovní výkon. Teď to oběhnete, zmáčknete ten čudlík, vysune se vám lístek a teď musíte honem rychle zpátky, než se vám ta závora zase zavře. Takže to jsou i takový sportovní výkony. Někde. A řídí se to ale normálně, ne? Prostě řídí se to normálně, dokonce to má automatickou převodovku, takže jako se to řídí moc příjemně. Umíte si představit, že byste neměl dvoupatrový, ale trojpatrový autobus, jako je v Harry Potterovi v jednom z těch dílů? No, tak to nedovedu, protože už takhle s tou výškou máme velký problémy a musíme volit cestu, kterou se prostě dá projet a předem si ji třeba i vystopovat, takže trojpatrový to už si nedovedu představit. Pavel Zavadil je dnes hostem Radiožurnálu, lépe řečeno byl. Děkuju, že jste byl hostem. Děkuju za to dobré, co děláte a přeju, ať dokážete rozdat ještě hodně radosti a aby se vám dařilo. Já děkuju za to, že jsem tu mohl být a budu dál se snažit. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.